o víkendu jsme měli gala večer kleše osmičky. Já bych udělal malý recap, mám to tady trošičku sepsaný a víceméně bych se rád vyjádřil k pár zápasům, který mě hodně nějakým způsobem překvapili, nebo se mě líbili, nebo mě něčím oslovili. Úplně první, Honzi Michálek versus Bukis versus Korleone. Udělali změnu, první měli Bukis, nakonec šel první Corleone, Corleone vydržel úplnou tušku, Úplně prostě jako plesk, plesk. Honzi Michálek si ho tam srovnal do latě, poslal ho domů jak mladý děcko do školky, rozumíš? A naběhl Bukis. Bukis ků podivu vydržel mnohem víc a byl mnohem kvalitnější než Corleone, přesto všechno to skončilo, myslím, armbarem nebo něčím takovým a Bukis to musel odplácat. Každopádně, co se stalo hned potom, bylo, že Bukis si nechal zavolat svojí přítelkyni přímo do OKTAGONu, do klece, Klekl si, vytáhl prstýnek a řekl, vezmeš si mě? Co mu na to buchta řekla? Ne. Nazdar. Hotovo. Dost velký zklamání a poučení pro spoustu chlapců, když nevyhrajete zápas, nežádejte holku o ruku. Když jste ji nevěrní, nežádejte ji o ruku. Když a tak dále, a tak dále, a tak dále. OK, další. Natan versus Chára. Já jsem fandil Natanovi. Natan mě byl prostě ze startu hrozně sympatický. Chára na mě působil... No, a taky celkem v pohodě. Nemůžu říct, že by na mě působil špatně, ale prostě jsem držel palce na Tanovi. A to, co předvedl Chára Charizán, boom, absolutně se nepobral. Neskutečně připravený, dobrý granáty tam lítali, byl to zápas na úrovni a docela mě fascinoval, že spousta těch zápasů vůbec by byly jako jednokolky. Jo? Ale tam to lítalo moc hezky, oba dva se napapalí, Natan každopádně byl nakrmený trošičku víc a Chára to vyhrál. Byl to fakt pěkný zápas, byl svižný, byl rychlej, nebylo to v okrinži, nebylo to tady někde v omáchání ručičkama takhle. Bylo to prostě hodně zajímavý. Neskutečně zajímavý. OK. Lukáš versus Novby. Boom. Ha. Kotvine, ty se sněješ postiženýmu. Proto šel do kleše, aby se mu každý smál. Aby pobavil lidi. OK. Takže, hele, Lukáš totálně nevěděl, kde je. Ten si asi myslí, že na piskovišti a budou stavit bábovičky ani omylem. Novby předvedl docela zajímavý výkon a doslova do si Lukeše namazal na chleba. A tady já jsem u toho zápasu říkal, hej, Novby mu to svědčí. Zhubnul, vyrysoval se, vypadalo to docela zajímavě, bylo vidět, že je schopný se připravit. Kdyby u tohohle Novby vydržel díl, vykašlal se na chlastání, myslím si, že by to pro něho byla mnohem zajímavější cesta. A ještě nakonec měl Novby výzvu od Opata a tam to vypadalo, že Opat byl úplně na hadry, Novby na něho koukal, a říkal jsem si, tohle by pro Novbyho mohlo být brutální meme, brutální mým. Zapamatovat si, to, jak vypadá ožralý člověk. Jak se na to blbě kouká, když se střízlivej. Na Novbyho místě bych to zvážil, tu, to pokračování té kariéry alkoholika. To nikam nevede, ale sport někam vede, že jo? OK, přišel Tadáš Veselý pro fajnému. A taráš Veselý udělal tu největší blbost, jakou mohl udělat ne v rámci nenávisti od lidí, ne v rámci toho, že je to úplný šašek a parodie a e, prostě ztracená existence, ale v rámci sportu. Sotva rozhodčí řekl fight, tak Tadeášek si kleknul a odklepal to. Rovnou. Rovnou prostě. Hotovo. fajně se vytočil, pak to ještě mělo dohru, mělo to do hru na hotelu, kde si Tadášek zase zavolal policajty zavřený v hotelovém pokoji a hulákal tam, a jdou prosím všichni pryč, protože on se bojí. Za mě Tadeáš už nemá co dál dělat v klaši. Absolutně vůbec. Totálně ne. To je prostě... Dokážu si představit cokoliv. Ale toto byla ta největší srbárná, největší hnusárná, kou mohl ukázat. Ale okej, okay, to Tadeáš veselý, že jo? žádný pořádný partnery, ale bude hulákat, jak si vydělal love. Siri, ne, ne, ty ne, ty ticho. Call, víš? Pomoc, help, help, já se bojím. <laughs> ale obráceně, proky tomu, kocián z Lunetiku versus snakes. Na Kociánovi to bylo vidět, že má fízu, že je připravený. Hele, kliky, tohle, tamto, nějaké akrobatické výkony, přítahy a podobně a tak to dopadlo i v zápase. Snakes předvedl úplnou tušku, protože Snakes se totálně nepřipravil, ale absolutně totálně se nepřipravil. Dostal jednu na ouško a začal plakat, že má vykloubený ucho a že má úplně vyšlachovaný, vyšlachovaný záuší a že mu, nevyšla loketní, že mu nevyšlo loketní kombo, teď nemůžu říct to odžití a vůbec jako všechno špatně, jo, odklepal to a šel se vyplakat. Každopádně za pár minut byl úplně v pohodě, vykloubený ucho se nahodilo zpátky, rozumíš? A všechno cajk. Líbil se mě výkon, který podal Kocián. To bylo fakt dobrý. To bylo OK. To bylo povedený a myslím si, že by bylo na čase, aby Kocián nahradil Snake se aspoň na nějakou dobu v kleši, protože Snake už je nudnej, trapnej a nudný. A já jsem sice řekl dvakrát nudný, ale já jsem potřeboval a považoval za důležitý to zmínit dvakrát, protože on je fakt ultra nudný. To je otřesný. To je takový močálek, no, taková koninka, která už neví, co by nemá to, jak jde nahnat, tak je taková silně repetitivní koninka. No, OK, dobrý. Ale, co mě překvapilo, nastoupil Damir Chorvát proti Kuťkovi. Kuťka sebejisté jako noha, Damir. Já, když jsem ho viděl na mediálním tréninku, tak jsem si říkal, že šmar, co to je za duchocovský pohyby, takový jako, on byl, on byl úplně márnej. Hej, co ukázal v tom fajtu, se měli bylo dvakrát, se Kuťkovi vykroutil z klinče, čím více spocenej, tímto vyklent, vyklinčení, <laughs> tím vykroucení je jednodušší, a pak neskutečným způsobem zandál pár velmi zajímavých pěstěvek a krásný ukončení Kuťkovi. Za to jsem obrovský rád. Hele, Damír, na Damira se kouká strašně zvláštně. On má hlavu 70 letého borce, tělo 35 letého borce. Jako je šradit, jo, jako, že wow, wow, na tohle jsem fakt koukal a to pro mě bylo obrovské překvapení a líbilo se mě to. Prostě hej, velký shoutout Damirovi. Dobrá práce. Další, Žralok versus Datel. Žralok vzal short notice a přišel strašně nahypovaný, pak si sám. Já mám takový dobrý dojem, že žralok dal sám sobě víc petelíc, než mu dal datel. Jo, bim, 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 pojď do mě. Hotovo. Co se ale každopádně stalo, že žralok se vytavil? Já jsem někde četl nějaký připomínky o tom, že žralok to prodal, že to prostě bylo úplně jako pase. Ne, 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 nemyslím si, žralok se těžce vytavil, ale těžce. A půlku zápasu jel na autopilota a víceméně takhle z datel měl velmi jednoduchou výhru. První věc, je měli to, že se Johnny zranil to mě docela štvalo. A myslím si, že Čony by Datla asi rozdupal. Doufám v to. Každopádně žralo, prostě dělal velkou show pro lidi a pak zjistil, že ta fíza na to nestačila, protože netrénoval, nebyl připravený. Hotovo, hotovo, tečka. A s tím zraněním ještě budeme pokračovat, když naběhl Tomáš proti Ten zápas byl od startu, od startu, fenomenální, rychlej, tvrdej. Bolelo to. Oba dva borci měli něco otevřeného, jo, byli docela pomuchlaní. Když tam Dan pustil tu svoju přední moc dopředu, Tomáš mu uhnul, no a Danovi vyskočilo rameno. A konec fajtu. Jo, škoda, strašná škoda. Hele, já Dana nemám rád a nemusím ho mít rád, ale v tom případě... Počkat, není Dan levák, nebyla to jeho zadní? To je úplně jedno, to je fuk, to je fuk prostě. Dan si vyhodil rameno a to je věc nepříjemná a hodně nepříjemná, s tím se jako blbě dokončuje fight, viděl jsem pár boxerů, kteří dokončili nějaký zápas s vyhozeným ramenem ale přeju Danovi, aby se dal brzo dokupy a myslím si, že jako na jedné straně já nemám rád tu jeho pouzu toho zádunčivého, takového toho nešťastného chlapečka na druhé straně on do toho kleše patří a je vidět, že se na to dokáže fakt připravit, že tomu dokáže věnovat čas a není to jenom zhrábnu prachy, nějak se tam odstojím a balím to. Jo, vystřeba Snakes a podobně. Je to prostě fakt jako je radost na to koukat na tyhle ty fajty. Dane, nemám tě rád, ale držím obo dva palce. Takhle teda tím pádem, jo. Já nemám tě rád, Dané, ale toto, to, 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 to bylo fakt pěkný a těším se na ty další zápasy. Sandro versus Baba Jaga. Tak to pro mě bylo úplně extrémní překvapení. Úplně extrémní. Hele, to, že Baba Jaga v prvním kole, kdy měl box, nejel tak úplně box a poslal tam úplně šíleně dlouhý granáty, který se teda trefovali a Sandro byl dvakrát počítaný. To jako, na to se nedalo ani pořádně koukat, to nebylo pěkný. To bylo takový divný, zdivočelý, a Sandro Yale box a Baba Jaga vůbec, ale vůbec prostě. On tam posílal nějaký zbysilý granáty a boxu to vůbec nebylo podobný, ale fungovalo to. Přišlo druhý kolo, K1, a <laughs> Baba Jaga koupil pušíček na vajíčka, z vajíček se staly dvě fotky, Baba Jaga se nám trošičku vytočil, nezvládlo situaci, dozo to asi naštvalo a šel po takedownech, udělal dva takedowny a nechal se diskvalifikovat. Já mám Babu Jagu docela rád, ale tohle toto za mě bylo jako hodně lou, hodně jako pff, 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 pff. Oh. <laughs> Takhle jako vědět, že na to nemám, protože hele, on tam koupil docela pěkný dílo, Baba Jaga v jednu chvilku a byl fakt otřesený a bylo vidět, že jede, na nějakého autopilota, že tak tak nějak sotva funguje. Pobíhá tam a klopítá tam. Sandro, wow, hej, Borec, velký, parádní kérky, strašně pěkný kérky a neskutečně připravený, neskutečně bohově připravený. Fakt, tady oba dva palce nahoru, jako neskutečný, co Sandro předvedl. A mrzí mě, že Baba Jaga to prostě nezvládl emocionálně nebo nějak funkčně a takhle se to odpískal pro sebe dostracena, protože říkal, že diskvalifikace není prohra. Je. Možná ne, v papírově zapsaná v papírech je to prostě diskvalifikace jako nic, ale funkčně je to prohra, jo? A poslední zápas, na který jsem se strašně těšil, úplně neskutečně jsem se na něho těšil, byl Dynamo versus Grznár. Ten zápas vypadal velmi dobře, dva silní našlapaní borci, proletělo tam pár granátů, pak si dal, pak si dal Grznár, low kick a kolínko zazlobilo. Křup sem, křup tam, složil se na zem, ukončený zápas, Dynamo to vyhrál. Tady jsem se na to těšil, protože to by mohla být docela dobrá štípaná. Hodně zajímavá, hodně dobrá štípaná a bohužel nebyla zase. Grznárovi přeju, ať se brzo uzdraví. Je to takový praštěný, trošičku extremistický borec, ale je s ním hlína. Občas, občas ne, ale tak s kým je hlína non 100% času, jenom se mnou, že jo? Ani se mnou ne. Tak 99,8% času se mnou je hlína. Fakt. <laughs> Ale každopádně nějaký takovýhle fight bych chtěl ještě vidět, protože uh, ten potenciál tam byl. Oba dva borci dobře připravení, oba dva borci ready. Dynamo řekl, že to byl jeho poslední zápas. Čímž si myslím, že si otevřel dvířka k velké překecávané a k větším penězům. Protože když přijdeš a řekneš, Hele, borci, já budu bojovat kdykoliv a jsem na všechno. Tak dostáváš normální prachy, ale když řekneš, hele, borci, já tady končím, toto je můj poslední fight, čau. No tak, aby tě ukecali, aby jsi šel na další fight, tak samozřejmě trošičku přitlačej, že jo. Všechno je otázka peněz, ok? A poslední věc, což bylo asi to největší bahínko, vlítl tam Bayer, udělal strašný rodeo, a Sako, který e, speaker Jíra nejspíš vytáhl dědovi z rakve, úplně zrakvil, <laughs> tak to bylo celý samozřejmě domluvený, že jo, kdo by si nemyslel, že tyhle ty věci budou nebo nebudou stage-nutý, jako soráč, ale aby takovejhle clown prošel přes ochranku, přes všechno a v nějaké takovéhle šaškovské parochni se dostal až na stage za jírou. Není možné, aby to nebylo nedomluvený, jo? Blbost. Hele, jako já chápu, že Kleš chce udělat show, ale chtěl bych poprosit vedení Kleše, když už chcete dělat show, tak se u toho nenechávejte natáčet, že to stageujete, jo? To by nebylo špatné, jako s Tiberiusem si pak můžete fakt stopnout doprostřed klece, do prostřed toho pódia, doprostřed toho, do toho publika a rovnou tam udělat takovýhle divadilko. Nakonec ono to vlastně není nic moc jiného, než jenom divadlo. Jo. Hele, ty fajty byly dobrý a byl bych rád, kdyby se kleši jako zvedala úroveň a kdyby se nepropalovaly nepropalovali takovýhle blbosti, aby to, ne, aby to nepůsobilo tak nějak jako trošičku tržnicově. Víš, jako hej, jako a ze sapy. To je všechno. Vy, co se koukáte na YouTube, přijďte za náma live na stream, na Twitch, po kecaci, a na YouTube budete odběr like. Sdílejte tohleto video, budu za to mega happy. čekněte mi kofi. Za každou podporu budu neskutečně vděčný. Jo, když přijdete na stream, tak na vás čeká překvápku, Můžete ode mě dostat iPad Pročko 2022 12,9 palců. Mějte se. Čau, čau, čau.